Křebom lze opravdu nazvat rozvíjející se obcí. Tentokrát se pustili do oprav okolí kostela, který je jedním z centrem v obci. Okolo kostela to tady zvelebujeme, bo tady byl zlitý plot starý, tak opravujeme starý původní základku. Návštěvnost na tomto místě je opravdu vysoká. A tak ohraničit, ale i zkrášlit toto území je velmi důležité. Vyzdíba se to ze starších cihel a opravujeme, budeme tu dávat rámky, už tu nebude to pletivo, které bylo uhnité. Zvelebujeme ten kost kolem toho kostela, to vypadá pěkně v dědině. Všechno se tady investuje z vlastních zdrojů, z rozpočtu obecního. Práce jsou v plném proudu a tak bude plot brzy hotov a v Třebomi se budou moci pyšnit další zrekonstruovanou částí. Chtěl bych poděkovat obecním zaměstnancům, rodině pana Teichmana, samozřejmě Jirkovi Teichmanovi, tady z Kobřic, Zedníkovi od pana Teichmana. Celé rodině Teichmanů, kteří mi tady chodí na tom pomáhat, u toho pomáhají a dělají. Jo. Z Třebomi Markéta Aníková.